k vám přichází, když kapela ladí, po duši to hladí, nic nám neschází. Šívané, náš malované, naša kapela. Muzika nudí, hlasa veselá. Kroje vyšívané, náš malované, naša kapela. Srdéčka hrají, s láskou rozdávají každou notečku. Ať si každý zpívá, veselo vždy mývá, s pěknou pěsničku. Muzika nutí, hlasa veselá. Kroje vyšívané, tváře malované, naša kapela. Ještě jednou i od nás děkujeme Monice za krásný úvod, jak nás uvedla, jak nás tady představila. Já ještě možná uvedu na pravou míru, proč jsme tady, protože ne, že bychom snad byli nejlepší, to určitě ne, ale my spolupracujeme s dechovou hudbou Drietomankou a Drietomanka byla 6. června u nás na festivale, tak my jsme dneska zase na festivale tady u vás v Drietomě. Musím říct, že jsme tady poprvé a váš kraj je krásný, ty kopce tady, jenom co člověk přejede hranice. Moc jsme se sem těšili, těšili jsme se taky na toto publikum, protože vy jste opravdu dechovkoví znalci a my jsme se na vás moc těšili. Dechová hudba Zlaťanka se vám představila polkou Stana Orechovského s textem Miry Kincla. Zlaťanka vám hraje, což je polka opravdu o nás. My jsme skutečně muzikanti Chasa Veselá. A u slovenských autorů teď ještě jednou písničkou zůstaneme. Tomáš a Václav Malcovičovi napsali krásný valčík, který upravil Miloš Procházka a ten má název Lavička. Na ní se dávala, na ní se dávala, na ní se dávala.
Válčík od slovenských autorů. A teď si dáme zase něco od českých autorů. Autoři dvou následujících písniček jsou stejní. Je to Miloš Procházka, to je velmi známý hudební skladatel a trumpetista, a text k mu hodně písničkám píše Ivana Škrháková, což je zpěvačka z dechové hudby Tambořanka. Tady toto spojení se velmi podařilo a vzniká díky tady té jejich spolupráci spousta nových krásných písniček. Tak my vám dvě z nich z jejich dílny teď nabízíme. Ročním období, tak my si teďka dáme krásný válčík o lásce. Oh,
Trefili asi do vaší noty, protože tento valčík také znáte, děkujeme moc. Já ještě trošinku uvedu na pravou míru, nebo upřesním to o vzniku Zlaťanky. Zlaťanka skutečně vznikla na podzim roku 1994, ale své vůbec první vystoupení měla na jaře v roce 1995. Takže my jsme to 20leté výročí vlastně slavili až letos, a to právě tím krásným festivalem u nás v Kobylnicích, kde samozřejmě hostovala také Drietomanka. A na tomto festivale jsme pokřtili naše nové dvojcédéčko, které jsme vám sem také přivezli. Na jednom CDčku najdete písničky ryze dechovkové a na tom druhém CDčku najdete takové taneční melodie a moderní melodie, což je takové zase trošinku zpestření. My jsme si sobě i vám, posluchačům, chtěli tím udělat radost, protože Zlaťanka je známá tím, že hraje právě hodně i moderních melodií, a máme ve svých řadách jednoho aranžéra, muzikanta, který tady dneska bohužel s námi není, jmenuje se Karel Matyáš, ten pro nás upravuje spoustu právě těch moderních melodií. Takže CDčko už i teď je k mání tam vzadu, máme stoleček, takže kdo budete chtít, můžete si naše dvojcédéčko zakoupit. Samozřejmě, že jich máme víc, protože toto už je sedmé v pořadí. A právě z toho nového CDčka a z toho moderního vám teď nabízíme dvě skladby. Ta první se jmenuje Soleado a soulově se vám mě představí Radek Pokorný. Thank you.
Koncert hodí a teď se vrátíme zpátky do toho našeho dechovkového rytmu. Nabízíme vám krásný valčík Zdeňka Baťky, který zaranžoval Petr Grufík, má název Dojdi k nám, Šohajku. Červánky už mi hledám.
nech mamka neví, že jsme spole, to bylo řečí, keby věděli, že jsme sami spole. Šťastný konec i v písničkách, ale doufáme, že dnes tady ke šťastnému konci se všichni dopracujeme. A protože už vidím, že jsou další účinkující nachystaní a naše vystoupení už se blíží ke konci, tak já se s vámi za dechovou hudbu Zlaťanku rozloučím. Hrála vám Zlaťanka z Kobylnic. Naším kapelníkem je Laďa Hrdlička. A zpíval vám Pavel Procházka a Markéta Uskačová. My se s vámi budeme těšit, že se s vámi někdy zase brzy potkáme, ať je to v Uherském Brodě nebo v Luhačovicích, zdravím naše přátele, anebo někde jinde, ale hlavně snad brzy někdy. Nashledanou. Thank you.
A už ideme, áno, fajn. Takže Zlaťanka, naši priatelia z Kobylnice, veľmi pekne ďakujeme. Veľmi pekne ďakujeme za vystúpenie. Markéta Luskáčová, Pavel Procházka, kapelník, Ladislav Hredlička, no samozrejme, Jaro Múdry, kapelník. No tak ja by som totiž za organizátorov poďakovať ešte raz veľký potlesk pre Zlaťanku.